krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policár. Ahoj. Ahoj, ahoj. A čeká nás předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc červenec. Tak jo, červenec vypadá velmi zajímavě, protože začíná období draka, které vlastně prvním znamením v tom systému těch denních znamení v tom majském kalendáři, takže vlastně začíná další 260-denní cyklus. Takže od 3. července do 15. července opravdu člověk může se s odvahou pustit do velkých projektů, vlastně do projektů, které jsou opravdu jako dlouhodobí, minimálně třeba na 10 měsíců, ale může to být i jako životní nějaký jako dlouhodobější cíle, třeba v rámci i desetiletí, takže pokud člověk chce jako znovu začít, tak vlastně ten měsíc červenec je jako proto ideální. Pro lidi, kteří nebudou chtít vlastně s tou energií draka pracovat, tak se to může otočit dovnitř, takže paradoxně někteří lidé mohou trpět takovou jako falešnou únavou, frustrací, pocitem, že člověka nic nebaví, ale jenom chci upozornit, že to je právě průvodním jevem právě toho období draka, že když člověk jako nemá smysl hlubší v tom životě a nedělá práci, která ho baví, nebo nevidí smysl ve svých stazích a v svém životě vůbec, tak právě se začne být unavený. Ale ta únava je taková lest, je to spíš taková jako prohlubující se deprese z toho, že člověk vlastně neví, co má dělat a nic ho nebaví. A když se třeba vyspí, tak potom je ještě unavenější. Takže pamatoval bych si to, že ten drak právě nám může dodat hodně energie. Já bych každý ráno stával dřív s východem slunce a hodně bych fyzicky cvičil. Tím člověk zaručí, že tu energii rozpumpuje. A pak se zamyslet vždycky, co ten den budu dělat. A zda to, co budu dělat, je v souladu s mým dlouhodobým záměrem nebo s mojí vizí. Jo, protože v tom červnu jsme si mohli tak nějak uvědomit, co opravdu jako toho života chceme. A v tom červenci je dobrý už nic neodkládat a jít do akce, což je právě průvodním jevem lidí, kteří se třeba v tom znamení draka narodili. Ale jelikož jsme v tom čase, tak se s tím archetypem, s touto silou potýkáme všichni. Takže doporučuji hodně cvičit fyzicky, mít odvahu jít do nových věcí a moc nepřemýšlet v tom čase. Jednak se ocitáme i v období, převážně v období raka, vodního znamení, takže právě velký test budou emoce, rodina. Můžeme se i s některými členy rodinnými dostat do konfliktu zájmů, takže je dobré opravdu si ty vody vyčistit, takže jako nic moc netajit, jo, snažit se říct věci tak, jak jsou, aby nevznikaly domněnky a aby člověk se nedostával do pocitu, kdy vlastně nebude mít chuť vlastně vůbec nic dělat, jenom kvůli tomu, že se bude bát někomu něco říct. Jo, to především se může pak v polovině července, kdy se ty autority budou týkat nějak nás všech, jako bude to téma naší vlastní autority, autority jako otce nebo státu, že tam bude velká výzva, aby jsme měli tu odvahu a vytrvali v těch činech. A když tu energii rozpohybujeme, tak zase tam bude úplně nezastavitelná. Takže můžeme to hodně vykonat v tom červenci, protože po draku nastává období jaguára. Já bych ještě zůstal v té první polovině, právě v první polovině července bude dračí období, tak na mentální úrovni doporučuji opravdu se zaměřit na smysluplnost svých činností v práci, uvědomit si, co mi dává smysl, kam mířím, to, kde jsem teď, jestli to koresponduje s těma mými dlouhodobými cíly,
protože pokud bych se věnoval něčemu, co je naprosto mimo toho, kam moje duše směřuje, tak se může ta frustrace, vztek a konflikty s kolegama stupňovat. Jo, ale není to vlastně nic proti ním, je to spíš proto, že člověk neví vlastně jako jak se dostat k tomu vyššímu určení. Co se týká těla, tak tam se doporučuje to cvičení, protože výzva překonat falešnou únavu. Někdy, když člověk opravdu nedělá, když té energie je hodně v těle, tak ona se otočí a pak dělá paseku. Takže pokud by člověk měl vážnější potíže, tak doporučuji i zajít doktorovi a na kontrolu, zda opravdu v tom těle se netvoří nějaký zánět. Ale většinou to bývá jenom falešná únava a vlastně to, že člověk tu energii nějakým způsobem neprovoje v tu fyzickou. Takže hodně chodit do přírody, k vodě, protože jsme zároveň v období vodního znamení raka, tak nějak do toho 20. června, července. Takže příroda, plavání, běh, posilování je ideální pro tělo. Co se týká vztahu, tak tam většinou v tom čase si člověk uvědomí, že je potřeba si s někým něco vyříkat. U žen to mohou být hlavně muži, jo, manželé, milenci nebo otcové, se kterými je dobré si ty témata nějak vyříkat, jo, netajit je, ale mít odvahu se konfrontovat s tou autoritou a říct, jak se věci mají. To pak to prostředí jako pročistí a ta energie se uvolní a všichni se budou mít dobře. Ale bude tam určitě výzva jako udělat ten první krok a nějaký témata otevřít. Jo, co se týká ještě toho fyzického těla, tak tam může být velký nárůst sexuální energie. Drak je taková ta čistá energie, která potřebuje určitý projev. A pokud člověk tyhle ty otázky života nějak jako zanedbává, tak může být právě vzteklej, frustrovaný, může být hádavej a ono by stačilo se vlastně třeba jenom pomilovat s partnerkou, s partnerem a vlastně to napětí by zmizelo. Jo. Takže tohle to mít taky na paměti, protože je zbytečný se dělat z komára pak velblouda. A co se týká té duchovní úrovně, tak tam je opravdu to klíčové napřít tu energii skrze čas do těch nejhlubších záměrů duše. Jo. Takže opravdu jako mít pocit nějaký smysluplnosti toho, že opravdu to, co moje vyšší já chce, takže to naplňuji. Jo. Pokud by to člověk takhle neměl, zase opět tam může přijít ten vztek, zloba, frustrace, falešná únava. A pro období draka je určitě velmi vhodné se naučit projevovat zdravě hněv. Jo? Takže neobvinovat lidi kolem sebe, ale opravdu třeba zaběhnout si do lesa a tam se třeba nějakým způsobem vyřvat, nebo pokud má doma člověk boxovací pytel, tak se tak nějak jako vybít a tu energii uvolnit, jo? A aby šla pryč, aby nešla dovnitř, protože když půjde dovnitř, tak pak může dělat tu paseku. Od 16. července do 28. července, tak tam vstupujeme do období Jaguára. To je velmi mocné období, duchovně velmi příznivé. V tom čase je dobré věnovat práci, jak se tý vnitřní, tak i co se týká důležitých otázek praktických, protože Jaguár má hluboký vhled do všech oblastí, vidí vše velmi, velmi prozíravě a má i sílu udělat změny, které jsou nutné. Jo, což může krásně navazovat i na to dračí období, protože člověk něco započne, pak zjistí, že situace je nějaká, jo, možná trošku odlišná od toho, než čekal, a je dobré právě jako Jaguár sledovat to, jak se věci mají, číhat, jo, být trpělivý, koukat, co kde je, zmapovat to okolí, tu džungli a pak učinit rychle efektivní změny. Co se týká těla, té fyzické roviny, tak to může být o tom, že člověk třeba zjistí, že opravdu často tráví čas třeba v hospodě, nebo u televize, nebo dělá věci, které ho vlastně nebaví a kradou mu energii.
A ten jaguár vlastně je velmi dobrým lovcem, takže je dobré v tom čase lovit sám sebe. Jo? To znamená sledovat svoje návyky, svoje zvyky, svoje myšlení. A pokud si člověk všimne, že něco opakuje a je to destruktivní zvyk, tak ten jaguár má sílu to všechno změnit. Takže je to vhodná doba pro zbavení se mnoha nezdravých návyků, jak to se týká jídla, tak třeba i myšlení, i vztahů, jo, že člověk může změnit i své sociální pole nebo nějak přeskupit, aby se v tom cítil člověk lépe. Je to vhodný čas pro vyjednávání, protože jaguár má velkou moc a jeho slovo často má velkou sílu a člověk může velmi dobře formulovat své myšlenky a ovlivnit správným způsobem své okolí. Ale důležité je vyhnout se manipulaci, aby člověk tuhle tu moc nevyužíval nějak jako jen pro své účely nebo vůbec pro své účely. Takže je důležitý vlastně myslet jak na sebe, tak na to okolí. A pokud člověk bude mít nějakou potřebu něco vyřešit, tak je nejlepší čas právě v tomto čase. Protože většinou člověk bývá vyslyšen, ten jaguár dává moc a přirozenou autoritu. A co se týká ducha, tak jaguár je hodně spojený s lunou, s lunárním světem, s tím ženským světem. Intuice může jít hodně nahoru, takže i jako citlivost těla se může zvýšit. A je dobré naslouchat svému tělu, víc pochopit, jak s náma komunikuje a co nám vlastně jako říká skrze pocity. V poslední části července vlastně už bude činné ohnivé znamení lva, takže vlastně můžeme opravdu do té akce, té tvůrčí akce, jako vstoupit s větším sebevědomím a určitě je to i vhodný čas pro zlepšení vlastně důvěry v sebe sama a doporučuji i kreativně tvořit, to znamená naučit se hrát třeba na nějaký hudební nástroj, zpívat, tancovat. Všechny tyhle činnosti jsou na konci července vhodné a na konci července je často se slaví svátek Lugna svatkelský, kdy vlastně slavíme hojnost, žně, sluneční princip. Je spojen tento svátek se sluncem, se slunečním bohem Lugem, takže je to o tom si uvědomit svoji sílu, svoji schopnost se prezentovat, schopnost se radovat ze života a pořádně to oslavit, protože léto je v plné síle v tenhle ten čas. Takže jaguár, období jaguára bude do 28. července. A v tomto čase je tady dobré udělat všechny změny, které přijdou člověku na mysl, pokud je člověk přesvědčený, že jsou opravdu ty úderné. A může se ten život opravdu změnit o hodně k lepšímu. Celý ten červenec já vnímám velmi jako zatím pozitivně. A proto bych jako tenhle měsíc využil na maximum. Protože život se pohybuje nahoru a dolů. A řekl bych, že červenec i srpen jako je spíš ta křivka jde nahoru a pak to může zase trošku klesat dolů. Takže 2 dny, na které bych si ještě zaměřil v období července, je 13. července, to je úplně k pozoruhu. A tam právě může nastat konflikt mezi tím, co cítí moje duše a to, co mám dělat pro společnost. Jo, ta služba vůči společnosti, to je archetyp kozoroha a to být věrný své duši, to je zase o archetypu raka. A úplně spojuje tyhle ty 2 témata. Takže je dobré si najít takovou práci, která vlastně odráží potřeby naší duše. Takže postupně se přibližovat k tomu, aby se naše poslání stalo i naším povoláním, protože když se tak stane, tak opravdu člověk pak zažívá mnohem větší spokojenost v tom životě.
a v tomhle tom čase si to člověk může uvědomit. Úplníky jsou vždycky o hlubokém uvědomění a tenhle ten úplněk vám může dát sílu i něco důležitého ukončit, zakončit a něco nového začít. Kozoroh vidí hodně daleko dopředu, pracuje s časem, takže člověk může mít hluboký vhled do toho, co vlastně třeba člověk bude chtít dělat za 10, za 20 let a je dobré se nad tím zamyslet. Období draka to jen podpoří. A 28. července je novoluní ve Lvu a tam právě může dojít k tomu, že si člověk hodně zvědomí to, co je opravdu pro něj důležitý, protože lev je o tom, kdo jsem já. Jo? Je to o tom, co já chci žít, proč jsem se sem narodil, kdo vlastně jsem. A ta konjunkce Luny a Slunce ve Lvu nám může připomenout to, co jsme třeba zapomněli. A to novoluní je na den, poslední den Jaguára, takže to bude jako velmi silný, mocný den. To bude den smrti ve vlně Jaguára, je to poslední den toho období. Takže se dá říct, že mnoho lidí může zažít v ten den určitý pocit znovu zrození nebo jako pocit toho, že moje starý já končí a jdu do toho novýho. Takže je to vhodný čas pro nový začátky a pak nastane srpen, ve kterým je dobré pokračovat zase o trošku další level dál. Jo, takže červenec je podle mě velmi, velmi velkou příležitostí, kdy vlastně to, co jsme si v červnu uvědomili za to, co chceme dělat, tak v červenci rozjet, pořádně tomu dát tu sílu a energii, zasít to dračí semínko. Moc nepřemýšlet, neodpočívat, to až v té druhé polovině července, kdy nastoupí Jaguár. A Jaguár už si dobře vybírá, do čeho tu energii dává. Takže tam už není nutný vlastně jako fungovat naplno ve všem, ale chytře sledovat, kde je dobré tu sílu rozvinout a kdy zase je dobré odpočívat někde na stromě nebo u vody a rozjímat nad životem. Pro rozvoj intuitivních sil je velmi vhodné odbít toho jaguára, takže tam doporučuji třeba nějakou ceremonii nebo práci na sobě. V tom čase člověk toho může opravdu v životě hodně změnit k lepšímu. Jelikož kvadratura Saturna a Urana ještě rozvolněná, ale postupně se k sobě bude přibližovat, tak vnímám červenec ještě poměrně svobodný jako měsíc. Takže tak. Chtěl bych ještě něco divákům vzkázat ohledně července? Ohledně července bych chtěl vzkázat, aby měli odvahu draka, aby měli odvahu jít do nových začátků, protože to je přesně to, co ten drak vyžaduje. A aby měli zároveň odvahu pak jaguára učinit opravdu změny na hlubších rovinách svýho bytí a aby pokračovali v tom, co se v draku započalo a nejen, aby ze sebe člověk vydal to nejlepší, ale zároveň měl důvěru v život. Protože čím lepší začátek, což tohleto období je, jo, v rámci toho těch devíti měsíců, tak čím lepší začátek, tím lepší podmínky v té střední cestě za těmi cíly. Takže vyvinout sílu a nebát si ji projevit. To je takové slovo pro červenec. Výborně. Děkujeme za krásnou předpověď na měsíc červenec a budeme se těšit na srpen.